tak my jsme samozřejmě spokojení za vítězství. Věděli jsme, že nás nečeká nic jednoduchého. Kladno v posledních 5 zápasech hrálo velice vyrovnaný utkání. Z toho myslím 3x zvítězilo. Takže nám se naštěstí povedla první třetina, která udala ráz tomu utkání, pak se nám hrubě nepovedla druhá. A já jsem rád a děkuju hráčům do kabiny za třetí třetinu, kterou si myslím, že jsme odehráli velice dobře a udrželi jsme to vítězství. A jak jsem říkal, jsme rádi za výhru. Tak já si myslím, že studo utkání jsme neměli špatný, 5-7 minut si myslím, že jsme s námi vytvářeli šance, hráli jsme slušně. Bohužel od chvíle, kdy jsme dostali prvního góla, tak jak kdyby jsme na tom ledě neexistovali, Liberec nám odskočil na rozdíl 3 gólů. Ve druhé třetině si myslím, že jsme se vrátili do zápasu, měli jsme tam spoustu šancí, bohužel jsme využili jenom 2, ale byli jsme tak nějak v tom zápase a třetí třetinu si myslím, že už si to Liberec zkušeně pohlídal a my už jsme se nedostali do tlaku, do kterého jsme chtěli, aby se nám podařilo střelit tu vyrovnávací branku. No. Takže samozřejmě pro nás klamání a musíme se z toho oklepat a bojovat v neděli v Litvínově.